Dobrý večer, vážení diváci kanálu Dámo zprávy. Je to tady, odbyla půlnoc a začíná nový rok. Rok 2023. Rok 2022 vůbec nebyl jednoduchý. Slyšeli jsme válku na Ukrajině, energetickou krizi a i tak trošku začátkem roku také covid. Ale musíme věřit přes to, že ten rok, do kterého vstupujeme, ten nový rok, rok 2023, letošku bude aspoň o trošku lepší než následující dva roky. Už je to taková, pro mě taková velká nostalgie, že vlastně každý rok přeju, nebo každý rok říkám, že ten rok byl těžký. A on byl opravdu těžký. Ale musíme doufat, že tento rok už bude lepší. Že rok 2023 už nás konečně zavede do toho i tak trošku stereotypního života. Přeju všem, kteří se koukají na kanál Dámo zprávy a kteří ho rádi sledujou, a doufám, že mi zachováte věrnost i na nadcházejícím roce 2023. A budu doufat a budu se snažit i v roce 2023 vám přinést kvalitní zpravodajství, kvalitní také třeba volební speciály a také kvalitní věci, které pro vás budu dělat. Přeji vám do roku 2023 tento nejlepší, hodně zdraví, štěstí, také peněz, lásky a hlavně, aby se měli všichni rádi. Tak šťastný nový rok 2023!